Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Koho knížku? Podívej se, kdo tam je. Nebo? Čer bude tam. Dones mu ty dudlíčky a on na tebe bude hodný. Jak A teď vidíš? pošlete pana Mikuláše. Tak zavřeme. Ano, pan Mikuláš zavře čerta. Tak a čert bude hodný. Jak vidíš, Honzíku, rok s rokem se nám sešel a přišli jsme se na tebe podívat. Já svatý Mikuláš, tadyhle s Andílkem, za těmi, kteří jsou hodné děti, a čerti, kteří jsou tam vzadu, za těmi, které zloví. Jak to bylo s tebou? Byl jsi hodný? Byl Nebo jsi hodnej. zlobil? No nejsi hodnej. No mámo. Jenom řekni, jestli jsi byl hodnej. Byl jsi hodnej? Já se podívám do své knihy, jestli nám nelžeš. A vidím, že nějak nechceš chodit čůrat. Na nočník asi. Co? Nechceš čůrat? Nechceš čůrat? Neboj, Honzi, neboj. Poslouchej pana Mikuláše. Jenom si povídej. Tak zas ten čert. Ša. Budeme čerty. Tak řekni, jestli chodíš čůrat. Jo. Čůrat chodíš a se polepšíš? Čůraní? Jo, Čerti chodíš. pryč, no. Čerti pryč. A co jsi říkal, že dáš panu Mikulášovi? Ano, bude. No, my jsme Honzo, tak jenom vrať, tak dej ty dudlíčky. My jsme si taky přišli pro dudlíky. Tak, dej panu Mikulášovi a řekni, že to mají miminka. To mají miminka. To Nepotřebuje. už Honziček nepotřebuje. To je No jenom ale pro ještě se miminka. podíváme na toho čertíka, ano. Myslíš se mnou? No to se podíváme potom. Jo. No. Tak za to, že si nám tady dal dudlíky pro nějaké jiné miminko a za to, že slíbil, že se polepšíš se, Honzíku, tak ti tadyhle Andílek něco přinesl. Tak už vydárečky dělej. Co jsi říká? A ještě? Tak ještě. A ještě tady něco máme. Je, tak dám si to polož si to. No tady je pro tebe dárečku, jsi byl hodnej. A tady ještě máme. A básničku neřekneš? Dudličky dáme do košíčku. Tak a teďka řekneš ještě básničku, A jo? umíš nějakou básničku? Hodí si k těm dárečkům? A řekni básničku, honem. Honzo, jak Tak si to rozbalíš. Teďka básničku Řekneš z baby, ano, dík babi a ona ti Pojď pomůže. řekneme spolu, ano? Ano, umíme. A co řekneme? Skákal pes? Jo, tak, skákal. Pes? Povídej. Povídej, nebo víš, že tam jsou ty čerti za dveřma? Řekni, skákal. Přes oves, přes zelenou. Neboj, babička drží. Přes zelenou. Šel za ním. Péro. Takovou pejsku. Co dělá? Že jsi tak vesel. Řekl bych. Nevím. Hop a skákal. No výborně. A ti asi babička taky ještě dárek nějaký, to říkala Tak víc. a co kdyby pan Mikuláš pustil na malou chvíli čertička, třeba pro tebe má taky dárek. No. Taky? Tak Řekni jo. ano. Jednoho hodného čerta. Pomalinku čerte. Dáreček. Koukej se, co má. Jdeme si pro něj. Neboj, babi jde s tebou. Tak běž. Neboj. A co řekneš? A vyfotíš se s čertíkem? Podívejček vyfotí s čertíkem, ano. Koukej na dědu, koukej. Nemusíš se bát, teď jsem tady já. Koukej, pan Mikuláš je hodnej. To se nemusíš. Tak s panem Mikulášem aspoň. No tak pojď, tak už posleme čerta pryč. Tak se s ním rozluč, ano. No, už pryč.
Frykman, už běž. Ale jestli budeš zlobit maminku, Čerte, pošli nám jednou metlu. koukej, co ti dá pan Mikuláš. To je metlička tady od čerta. Kdyby si chtěl náhod, to není pro tebe, jen se na ní podívej a přičísí si k tomu, jak smrdí peklem. Neboj. To je pro maminku a pro tatínka. Kdyby si chtěl svůj slib rozmyslet, Poslouchej. kdyby si chtěl rozmyslet svůj slib, že se polepší, tak tadyhle tou metličkou pekelnou Koukej ty dárečky tady na zemi. stačí přivolat toho čertíka, ale to já už tady nebudu. Tak co řekni panu Mikulášovi? Řekni nashledanou. Nashledanou. Nezapomeň, co jsem nám slíbil a za rok se na tebe přijdem zase podívat. Ano. A co ten čertíček? Už ne? Ahoj. Tak děkujem a dobrou noc. Dobrou noc. No koukej, už jdou zase. Co za ním